Tak, já vás tady ještě jednou vítám. Teď jsem si připravila všecky, co mám na prosinec. Už tady mám nějaké poznámky, teď jsem se zarazila, protože jsem říkala, co to tady mám. Takže to mám na výzvy. Takže mám tady jednu, co mám na prosinec. A pak mám ty, co mám každý měsíc. Takže tadyhle mám hromádku na prosinec, tak vám je zrovna hned ukážu. Ať to mám z krku a pak to nahraju hned, jak se nahraje to první video. Takže tady máme Christmas mandalas. Mám tady už nějaký hotový. Kdyby to někoho zajímalo, jak to vypadá. Chtěl si to pořídit. Ohrožený zvířata. Ty budou teda na každý měsíc, akorát, že je mám teda teď konc tady. Takže... abych je trošku taky s nima pohla. Když už jsem si teď toho Kirbyho dodělala. Enigmu, to abych trošku odešla z těch vánočních zimních. Country Christmas. Taky. Už tady mám spoustu obrázků, ale asi nedodělám. Asi určitě ne. To bych musela hodně, hodně bejt dobrá. Winter Miniatures, ty bych chtěla dodělat. Teda, protože těch obrázků tady já mám už docela dost, vlastně půlku. To znamená, ještě 25 obrázků mě tady schází. Takže ty bych chtěla dodělat do února. Do února. Abyste si nemysleli do konce prosince, to ne. A pak tady mám novou omalovánku od Kamélie Angelkový, nebo novou. Pro mě novou, protože mi přišla... je to 14 dní možná. Takže takovou vánoční. Jestli se chcete podívat na listování, je na Radosti pro maminku. Ale jsou pěkný. Takže to je na prosinec. Pak tady mám na prosinec ještě ty, co mám každý měsíc a budou se opakovat každý měsíc i po novém roce. Láska, radost, štěstí, to bych chtěla dodělat. Už mi tady, no, respektive moc toho nezbývá, ale už ji mám od začátku. Takže tu Autonom Miniatures, tam jsou nějaký výzvy, takže jsem si ji nechala tady taky. Myslím, že jsou tam nějaký výzvy. A když ne, tak uvidíme. Mandaly, to je taková relaxovka. Ale můžu vám je taky ukázat. Dneska jsou ty naše ptáci nějaký hodný. Takže mandaly. Pak jsem si při šoupla jsem ještě Ritu roční, protože tam jsou určitě taky nějaký vánoční obrázky, takže si dám nějaký vánoční obrázek. Takže tak. Aby jsme ji taky trošku provětrali. Mozaiky, které chci dodělat. Wintertime mandalas. Teď nevím, jestli jsem se nespletla a nechci dodělat. Jo, tak já chci dodělat tuhletu, proto bude každý měsíc tady, takže tam ta je na prosinec a tato je teď na do února. Tak, tady mám těch 25 obrázků, omlouvám se. Jsem to trošku popletla. A
Shadelands je Twilight Garden, Bloomster Mandala, takže ta bude taky každý měsíc. Takže to je takhle všechno z mých omalovánek, které jsou na měsíc prosinec. Protože jsem doma, tak jsem si jich nabrala trošku víc. I když teda jako musím něco dělat taky, že jo, nemůžu sedět u malování. Ale tak snad to dám nějak. Takže já vám děkuju za zhlédnutí. Za druhé videjko. A přeji vám krásný den.